Před námi je finále pyramidy do 65 kg, tedy v té lehčí váhové kategorie tady na Young Games, kde máme celkem pyramidy dvě. Takže se by půjdou nemotivovaný Tomáš Pelant a Patrik Záděra. Pelant má hodně energie na rozdávání, pojďme na to. Záděra vyšší je, takže jasné, že Pelant na něj bude chtít startovat, což také dělá. Jsem říkal, že se na tenhle ten souboj těším z hlediska stylu, tak se to potvrzuje už v prvních vteřinách. Oba do toho dávají maximum a proto velká divočina. Samozřejmě atraktivní pro diváky. Otázka je jak pro trenéry. Já jsem v tuhle chvíli uvolnil, uklidnil, to je přesně to, co potřebuje. Takže on je dynamickým bojovníkem. No, rozdíl je skoro 20 cm. Tvrdý low-kick od Pelanta, který nastupuje. Právě to, že provazy drží, což je dobře. No, by nebylo vůbec příjemné pro ani jednoho z bojovníků, kdyby přepadli nebo kdyby vypadli po rozbitém provaze. Krásná protažená zadní od Záděry. Tím, že je tam ta výšková převáha, tak no, tak to nebylo úplně příjemné, ale Záděrově je to jedno, on chce na ferovku. Nebude zapotřebí sklidnit emoce. V každém případě Pelantovi tam hrozí, že tam dostane koleno od Záděry. Tvrdý zvedek. Ještě s hákem. Ale hák tam také poslal Pelant. Rozstřílil se tam také pořádně Ondřej Spejdlhutník, který požaduje po rozhodčím odebrání bodu. Právě za ten úder po breaku od rozhodčího. Ale pokračujeme dál. Obrovská válka. Oba tam nechávají úplně všechno. Točka od Záděry. Ona nastupuje. Ale bude obtížné pro rozhodčího to roztrhnout. Ale má na to závěr kola. Velká atmosféra tady v Uniparadě. Tomáš Pelant tady má svůj fanklub. Jdeme do druhého kola. Posazování nechtějí trenér ze Spable Gymu. Patrika Záděry. Záděry. Teď ale udělá do zátelku od Pelanta.
potřebuje, aby odpočívala. Jeden dýnek, ty. Počkej si, odskoč si na hlavu. Zadní to. Zmeny. Zatáhnu na sebe. Tam trochu čekal a Zaděl toho využil. Skočené kolena od Zaděry. Zápas je hodně vyhrocený. Přesně jak má být to pravé finále prameně od borců, kteří už tady něco nechali v ringu, protože pro oba je to druhý zápas. Zadina teď přebírá od toho zápasu, trefuje víc. Tam nechal hodně energie a teď oddechuje. Zaděra úplně vybízí Pelanta, aby do něj šel. A ten do něj jde. Šest minut za námi a Tomáš Pelant tam nechává srdce a duši. Je podle něj nezopakoval to první kolo a dává příliš moc najevo únavu. Tak teď si oba budou muset sáhnout na dno svých sil. Máme tu třetí kolo finále pyramidy. V lehké váze. A to především motivace ze strany trenéra. Tomáše Pelanta a uvidíme, zdali to padlo na úrodnou půdu. Pelant naznačuje, že dostal úder do zátelku. Záděry, Pelant tam teď dal najevo, že mu to nechutnalo. Loukik za loukik. Barva jsou maximálně unavení, protože opravdu se snaží tlačit to vysoké tempo celou dobu. Minuta a půl do konce. Ten se odráží od provazu, snažil se toho využít. Tomáš Pelant už to nevydržel a možná tohle rozhodlo celý zápas. Ještě bude pokračovat dále, ale tohle hodně pomohlo Záděrovi. Tak, trefil, aby
dostal upozornění a aby netrefoval loket, což není povolené. Stejně jako tahle gilotina. Následujeme fantastickou podívanou dvou velkých srdcarů. Oba do toho dávají maximum. Ještě závěr. Tak. Kdo to nakonec urve? Jasné, že Záděra má teď obrovskou výhodu. Ale Talán to nenechává jen tak. Poslední vteřiny, ještě otočka od Plata. Velká válka. Tomáš Plata tam nechal úplně všechno a myslím si, že oba dva si zaslouží potlesk. Tak to, co říkali trenéři Tomáši Palantovi, že dáváš příliš najevo tu únavu. Tak teď se mu snažili právě doporučit, aby to nedával ani teď. Při sčítání bodů. No jsem hodně zvědavý, samozřejmě třetí kolo tam hodně pomohlo Záděrovi to počítání. Palant byl opravdu neskutečně vyčerpaný. Ale byl z hlediska srdce a bojovnosti je to byl skvělý fight. Takhle Horce dopředu, máme tady finále výsledek. Pyramidy. 3-0 na body, vítězí Bonec v rohu. Červenec! Patrik Záděra a stává se vítězem Pyramidy 64,5 kg na Young Games Fight Night. Partnerem tohoto duelu na společnost Arlego. Tomáš Palant teď musí ve svých 19 letech spolknout hořkou pilku, ale opravdu je potřeba říci, že ten zápas také dělal, protože samozřejmě byly tam velké emoce, oba toho chtěli hodně, namotivovali se, chtěli v sobě probudit právě takovou tu zlou krev a šli do toho maximálně. Nakonec ale rozhodli přesnější údery právě v těch klíčových pasážích a takové pochopitelně zmiňované třetí kolo, kde bylo počítání.